Proč vedeme tento webinář? To už jsem také zmínil a možná bych jenom ještě upřesnil to, že celé to téma těch kariérních kompetencí, což je možná srozumitelnější varianta toho career management skills. A my jsme se domluvili, že budeme používat tuhletu srozumitelnější, byť ne úplně ryze českou variantu. A v momentě, kdy řeknu CMS nebo career management skills, tak kolegyně si bude dělat čárky. Jo, Štípat tady Honzu do ruky. Mě to vrátí někdy. Tak vlastně to jsou věci, které do velké části definují vlastně moderní nebo současné kariérové poradenství a ukazuje se, že v podstatě zaměření se na rozvoj těchto kompetencí je důležité pro to, aby v podstatě žáci nebo účastníci aktuálního formálního vzdělávání, ať už na základních, na středních školách, tak proto, aby dostáli té své poměrně odpovědné pozici v budoucnu, kdy budou tvořit poměrně nový trh práce, který bude vypadat značně jinak právě vlivem těch různých automatizací a podobně, tak aby byli schopní ty změny zvládat, aby se na ně mohli adaptovat. Čili to jsou vlastně ty hlavní důvody, proč se najednou skloňují tahleta cizí slova a proč se to kariérové poradenství posouvá od toho modelu, kdy se více jako testovalo a řešily se ty přihlášky k tomu rozvoji si vlastně tu kariéru řídit. Čili to je vlastně ten základní důvod, proč se najednou o tomhle slýchá. My si ukážeme, že to vlastně v důsledku není nic nového, ale ta konceptualizace a to zvědomění v rámci té výuky je ten podstatný prvek, vlastně, kvůli kterému vznikají i ty inovace třeba i v rámci těch kurikulárních dokumentů. Tak. Jinak se tě možná, Honzo, proč to téma vlastně neseme my, protože ne všichni účastníci tady jsou obeznámeni s tím, co jsme za instituci, za subjekt, vlastně jaká témata neseme, co vlastně děláme, co je naší činností. Děkuju, to je vlastně přihrávka na to, že jsem možná na začátku zmínil, že jsme Infokariéra, takže kdo nás neznáte, tak Infokariéra je pracoviště organizace, která se jmenuje Krajské centrum vzdělávání a jazyková škola, je to zkratka KCVŠ. Jejíž ústředí sílí v té krásné historické budově pod parkánem naproti hotelu Marriott v Plzni. A naší náplní je v podstatě kariérové poradenství, které poskytujeme jak v rámci skupinových aktivit pro školy formou workshopu, tak v rámci individuálních konzultací pro veřejnost od, řekněme, 8. deváťáků, občas i níž až po, nevíme, který náš klient byl nejstarší, ale rozhodně je to 60+, řekněme. Což ukazuje to, že ta kariéra je skutečně celoživotní proces a kariérové poradenství se často kryje i s tím pojmem celoživotního poradenství. V tom anglosaském světě se používá to lifelong guidance. Čili z tohoto titulu my vlastně s tím zabýváme systematicky a pořádáme i různé vzdělávací akce, účastníme se různých platform a snažíme se být neustále informováni vlastně o tom, jakým způsobem lze tyto služby zlepšovat a implementovat v rámci vzdělávání. Takže asi tolik v krátkosti. Děkuji. Zaznělo. Díky za připomenutí, Dádo. A jak bude vypadat náš čas? Časový harmonogram je rozdělený tak, že my bychom po tomto úvodu vlastně se dostali k tomu ukázat vám, na jakých platformách, online platformách můžete najít informace, které jsou vlastně důležité pro to, jak provádět případně ty změny, čím se inspirovat, jaké jsou tam pokyny, případně jaké jsou tam rady, inspirace. Zároveň vám představíme, co to vlastně tomu pojmu, který je přímo v těch revizích označen jako career management skills, jakou má vlastně historii, respektive jak se s ním pracuje, a jaké jsou tam modely a co vlastně je tím myšleno a jakým způsobem se to propisuje potom na tu úroveň těch školních aktivit v praxi. A na to bychom navázali nějakými ukázkami, jak ten rámcový školní vzdělávací program může vypadat, co tam lze uvést, tak aby to splňovalo všechna ta kritéria, která ta tabulka a ty ŠVP dokumenty vlastně splňovat mají. No a rozhodně chceme vyšetřit dostatek času pro to, aby jsme si mohli navzájem dát zpětnou vazbu, aby mohly zaznít dotazy, aby tam byl zkrátka prostor pro diskuzi. Takže to je ten časový harmonogram, počítáme, že bychom skončili nejpozději v těch 15:30. Tak, čili to je k tomu a nyní vlastně bychom možná mohli přistoupit k té první části, kterou si připravila Dáda. My se budeme tak jako střídat v těch vstupech. Já bych ještě ráda navázala na Honzu a možná jenom řekla, že se dost může stát, že vlastně
si řeknete, že jsme neobjevili nebo pro vás nepřipravili nic nového a že vlastně všechny tyhle ty věci jakoby znáte. To bude asi pravda ve většině případů. Každopádně my, jak říkal Honza, chytáme se tady příležitosti a vidíme, že tahle ta témata, která jsou teď skrze právě průřezové téma Člověk a svět práce do těch rámcových vzdělávacích programů a osnov obecně vnesena, je něco, co jde jako za námi, je nám blízké, rezonuje to s námi a vlastně jsou to témata, která my tady řešíme a přinášíme. A myslíme si, že vám to dost může pomoct třeba zarámovat ty věci v nějakém kontextu, obecně vlastně jakoby do současné doby situace nebo nějakého jakoby vývinu progresu toho výchovně vzdělávacího procesu. Takže tak. Já se teď dostanu na webovku, kterou jsem vám tady poslala do chatu, a to je revize SOV na edu. Takže udělám to tak, že já vám nasdílím obrazovku a vlastně na té stránce si ukážeme věci, které bych s vámi ráda jako prošla a tak nějak ještě i navážeme na ten rámcový vzdělávací program. Já si tady dám teda spustit, sdílet obrazovku. Dejte mi chviličku. Tak. Michale, prosím tě, zakejvej mi hlavou, jestli jdu vidět, super. Tak jo, tady to si stáhnu dolů. Jsme tedy na edu.cz v souvislosti s revizemi středního odborného vzdělávání. Myslím si, že všichni víte, to asi nemusím vysvětlovat, nebo nějak jak se to říká, dlouhosáhle vysvětlovat a popisovat, že vlastně 1.9.2020 Ministerstvo školství vydalo nějaké aktualizované rámcové vzdělávací programy pro SOV, střední odborné vzdělávání, a že vlastně ty školy mají 2 roky na to, nejpozději do 1. září 2022, aby vlastně ty změny zapracovaly do svých nějakých vnitřních školních dokumentů do školních vzdělávacích programů. Tak, tady my si můžeme kliknout na to, co se týká nás a čím se budeme zabývat dnes, je Člověk a svět práce. Když tady otevřu to, co se mění, tak je tady vlastně jsou tady vydefinována nějaká východiska toho, proč vlastně se tohle téma obsahově mění, k čemu tam dochází, že vlastně reaguje na nějakou složitost společnosti, ve které žijeme, kdy narůstá nejen ta společnost, ale taky technologické změny, což ovlivňuje ekonomiku, trh práce a vlastně ty uvedené změny mají vliv na životy ostatních a že vlastně průřezové téma Člověk a svět práce klade důraz na to takzvané kariérové vzdělávání, které vede k vytváření a rozvoji dovedností potřebných pro řízení vlastní kariéry. To jsou vlastně ty takzvané career management skills, které uváděl Honza. Je v souvislosti s tímto kladen vlastně apel na vedení škol a i na samotné pedagogické pracovníky, aby se podíleli na té změně, která lépe připraví ty studenty, absolventy na vstup na vlastně budoucí dráhu, ať už je to jako trh práce nebo vlastně další vzdělávání, a nějakým způsobem je připraví na další fungování v tom dynamicky se měnícím životě a světě. To, co já vnímám jako důležité a stěžejní a s čím vlastně mají vůbec pedagogičtí pracovníci, ale asi, myslím si, lidi obecně jako problém, je uchopit správně pojem kariérové vzdělávání a kariérové poradenství. Kariérové poradenství je vlastně služba, kterou poskytujeme tady my. Může to být služba, která je poskytovaná ve škole, kariérovým poradcem, potažmo výchovným poradcem, protože kariérový poradce zatím není vlastně legislativně ukotven, a ta služba je poskytovaná skupinově, ale především individuálně. Je poskytovaná žákům, případně i jejich rodičům, a je vlastně poskytována na základě dobrovolnosti. Využívá se zde různých metod a nástrojů, většinou ale to vlastně formou nějakých jako konzultací a rozhovorů. Ta služba kariérového poradenství není vlastně v rámcovém vzdělávacím programu nikterak ukotvená, ale ta realizace v té škole je ošetřena různými legislativními dokumenty. Mohli bychom se tady bavit o nějakém standardu kvality, kterým se zabýváme, ale tím se asi teď tady nebudeme nikterak zdržovat.
případě, že by to někoho zajímalo, určitě se na nás může obrátit, klást nějaký dotaz. No, jo, takže tohle je služba kariérového poradenství, je tedy buď to poskytována ve škole, ale může být i poskytována nějakými nezávislými kariérovými poradci, poradenskými zařízeními, jako jsme třeba tady my v Infokariéře. Možná znáte z praxe, že pro žáky poskytuje nějaký vstupní úvod formou taky takových workshopů, třeba i úřad práce na těch informačních poradenských střediskách, těch institucí je více samozřejmě školy. Jo, určitě. I vlastně někteří sociální partneři nebo vlastně vůbec společnosti, nízkoprahové kluby a tak mají vlastně kariérové poradce, kteří s ohledem na jejich zaměření vždycky tu službu mohou také poskytovat. Včetně volnočasové pedagogiky, také jsme měli na kurzu volnočasové pedagogiky z Radovánku v Plzni, takže i tam kariérové poradenství prosakuje. Jede. Super. Kdežto kariérové vzdělávání, což je termín, který z dnešní tady naší session bude velmi úzce spojen a je právě spojen s člověkem a světem práce a revizí RVP. Je povinnou součástí toho školního kurikula a je vlastně poskytován všem žákům v průběhu výuky, kdy vstoupí vlastně do výchovně vzdělávacího procesu až do jejího konce. Je součástí jak formálního, tak neformálního vzdělávání. Samozřejmě kurikulárně je povinnou součástí v tom formálním. Probíhá skupinově, povětšinou implementuje se do té výuky pomocí právě průřezových témat, v různých vyučovacích předmětech, ale také vlastně v dalších činnostech toho výchovně vzdělávacího procesu, jako jsou různé akce, počínaje vlastně adaptačními kurzy, výjezdy, výlety, mimoškolní aktivity a tak dále a tak dále. Jo? Ta specifikace toho kariérového vzdělávání je i konkrétně uvedena v těch aktualizovaných rámcových vzdělávacích programech v tom průřezovém tématu Člověk a svět práce. Já bych vás tam teď ráda vzala, se jenom mrknout vyloženě do toho rámcového vzdělávacího programu na Člověk a svět práce. Koukejte klidně se mnou, anebo kdo chce, může si otevřít, tak jak jsme měli vlastně tu webovku revize SOV.edu.cz. Když půjdeme jenom na edu.cz a půjdeme vlastně do toho hamburgermenu, podíváme se na RVP, střední odborné vzdělávání. Já tady dám třeba ty L-kové, M-kové obory. Vím, že třeba jedny z našich partnerských škol, kteří se toho dnes účastní, mají ve svých oborech textilní výrobu a oděvnictví, takže kliknu tady na to, můžu třeba na to textilnictví, zde to je jedno, dáme si ten text s vyznačenými změnami, a jenom abyste viděli, jak jsem k tomu došla. Vím, že většina asi ty rámcáky zná, ale někdo třeba nemusí. V obsahu mají tohleto interaktivní PDF-ko a já vlastně jakoby skočím rovnou do toho průřezového tématu Člověk a svět práce, kdy tady vlastně je takhle vyškrtáno to, co tam bylo předtím, červeně je tam vlastně nově daná změna. Ta změna vyplývá v tom, že právě je zde apel na dovednosti a kompetence, které jsou pro celoživotní učení, tak, aby byl vlastně ten žák nějakým způsobem efektivně komunikovat a reagovat vlastně na dynamický rozvoj trhu práce a měnící se požadavky na pracovníky. A prostředním toho kariérového vzdělávání, které tady vlastně, jsem to chtěla fialovit jenom to, si žák osvojí znalosti a především dovednosti pro řízení své kariéry a života, vidíte, takzvané career management skills, které využijí vlastně pro cílené plánování a odpovědné rozhodování o svém rozvoji a budoucím životě. Tak, a máme tady vlastně cíle, které se týkají toho tématu a jednotlivé oblasti. My se k ním ale dostaneme vlastně posléze, protože bych vám ráda potom i vzala, nebo ráda bych vás jimi potom provedla v souvislosti na konkrétní příklady, jak je třeba do té výuky nebo osnov prostě vkládat. Jo?
Takže toliko vlastně k představení ke kariérovému vzdělávání, poradenství. Ukázali jsme si, kde se nám vyskytuje v rámcovém vzdělávacím programu a kde jsou tam obsaženy ty takzvané career management skills, dovednosti pro řízení kariéry, kariérové kompetence. A teď já předám zase slovo Honzovi. Děkuju. Pokud teda nevím, jestli Honzi budeme nechávat dotazy takto, anebo je necháme všechny nakonec. Můžeme, jak jsem říkal, pokud byste třeba měli nějaký dotaz k tomu, co teďka zaznělo, tak jako budeme střídat v těch blocích, tak ho, pokud máte pocit, že je třeba zodpovědět hned a že nám nějak jako pomůže v tom procesu, tak můžete položit. Za stolik nás není, stačí si přihlásit tou ručičkou. My tady máme to sdílení, ale vedle vidíme, nebo Michal případně by nás upozornil, že se někdo hlásíte. A jinak to třeba můžete napsat do chatu, nebo si to zaznamenat na tu diskuzi, kterou určitě bude na konci procesu. Michal kýve. Takže... Kýve, děkuju. Tak a já tady mám, jak jsem slíbil, tedy v návaznosti na to, co bylo řečeno teďka Radádou, ohledně toho tématu vlastně, které se tam objevilo nově, to jsou sloví Career Management Skills, a které je tam sice nějak definováno, ale abychom vlastně věděli tedy, co si pod tím konkrétně představit. Jestliže existuje nějaké ustálené sousloví, které za sebou má, možná někteří se s ním setkáváte poprvé, které za sebou má nějakou genezi a je tím něco konkrétního myšleno, tak potom v případě, že se to implementuje do nějakých dokumentů, tak je určitě fajn vědět, oč se jedná. Tak proč vlastně vůbec něco takového se děje? Už tady zaznělo, já bych krátkosti jenom zopakoval, že je to téma vlastně kariérového poradenství jako takového, ale kariérové poradenství se hodně propojuje s tím kariérovým vzděláváním. Z toho zkrátka plyne to, že dneska být tím poradcem v tom slova smyslu ten advisor, nebo někým, kdo vlastně disponuje tou expertností a tím balíkem rád a informací, které distribuuje potažmo frontálně, už ono to vypadá, že se to jenom nenosí, ale ono to v podstatě postrádá relevanci. Kdyby člověk jako se sebelepší vůlí chtěl, tak my v podstatě, i kdybychom dali sebelépe míněnou radu, tak ta rada může být pouze jako jiným střípkem, stejně tak jako je výsledek testu, anebo nějaké věci, které si ten dotyčný zjistí, ale nemůžeme jako poradci na tohoto spoléhat, jo, protože zkrátka nevíme, jak ten trh práce přesně bude vypadat. A jak se budou jmenovat ty nové obory a případně jaké kompetence nebo jaké vzdělání, jakou odbornost vlastně budou vyžadovat. Pouze to můžeme nějak tušit, protože na to existují různé predikce, ale nejlépe je, když se s těmi predikcemi a s tou připraveností, která by měla být permanentní, což je právě to celoživotní učení, naučí ti absolventi pracovat a osvojí si tu kompetenci jako takovou. Proto se to vlastně od toho radění a předávání té expertnosti více posouvá k tomu, co se nazývá kariérním managementem, tedy tím vlastně řízením té kariérní, tedy vzdělávací a profesní dráhy, což je někdy synonymum. Poradce v tu chvíli vlastně se spíše přesouvá od toho experta do nějakého facilitátora toho procesu rozvoje těch kompetencí. A v podstatě podporuje žáka, může mu být mentorem, může mu být koučem v podstatě také, může mu být někým, kdo je mu k dispozici v tom procesu toho vzdělávání, tak, aby on si vlastně osvojoval ty vlastní rozhodovací a nejenom rozhodovací kompetence. Proto vlastně funguje ta úzká vazba mezi tím kariérovým poradenstvím a vzděláváním, jak tady už zaznělo. A teďko jenom bych chtěl vlastně ukázat, než vám představím, jak třeba se konceptualizují tyhle ty dovednosti v tom anglosaském světě, kde to kariérové poradenství je většinou zakotveno v těch národních politikách a v tom školství a tudíž jsou tam dál a některé ty příklady dobré praxe fungují i v našich podmínkách. Tak chci jenom ukázat vlastně, jak jsme na tom s těmi kurikulárními dokumenty a jak to vlastně vypadalo ještě předtím, než to v té genezi vlastně došlo do fáze, kdy v tom středním odborném vzdělávání se to zakomponovalo přímo takto slovně. Když se podíváme obecně na RVP, tak vlastně v té úvodní části pro to střední odborné vzdělávání, což je to dnešní naše téma, nad kterým jsme se sešli, tak najdeme 4 obecné cíle vzdělávání, které by si vlastně měl žák v průběhu toho procesu osvojit. Jsou definované jako učit se poznávat, pracovat a jednat, učit se být, to je jako velmi zajímavé, až zenové téměř, a učit se žít společně.
takhle je to tam definováno. Má určité ještě Také podcíle. samozřejmě každé je tam rozvedené, co je tím myšleno, protože když se podíváme jenom na ty nadpisy, tak si řekneme, co tak asi znamená učit se být. Ale je to vlastně v přímé vazbě na ten vzdělávací proces. Z toho vlastně plyne, že v momentě, kdy jako pedagogové rozvíjíte tyhle ty kompetence přes nějakou odbornost, přes to, že se tam plní nějaké úkoly, žáci si prostě jako osvojují věci, projektovou výukou, mají praxi a podobně, tak dá se říct, že to kariérové vzdělávání realizujete. Chceme tady říct, a to vlastně zaznělo už na začátku, že možná někteří si řeknete, že to nebylo nic nového, ale je dobré vlastně vidět, že to není až tak něco, co se musíme nově učit, že se zavádí nějaká inovace, ale že to je spíš rozvoj. Že to je rozvoj směrem k tomu, aby to vzdělávání bylo efektivnější a udržitelnější směrem k té vlastně měnící se realitě toho trhu práce a vůbec toho, jakým způsobem se během života vzdělávat. A možná bych Honzi na tebe navázala, že tak, jak chceme, nebo já si myslím, že všichni pedagogové, kromě mě, chtějí vlastně po těch žácích, aby si zvědomovali to učivo, nebo zvědomovali si ty kompetence, uměli si je vlastně jakoby zarámovat, zasadit do nějakého kontextu a zpětně je reflektovat, tak i tady je vlastně jako důležité pro vás, abyste si to, že to pojmenujeme, že jsou to vlastně jako kariérové, že je to kariérové vzdělávání a kariérové kompetence, nějakým způsobem zarámovali, usadili a vlastně uměli s tím jako vědomě pracovat. Tak. Tomu vlastně slouží, dá se říct, nějaké modely. Tady hned chci ukázat jeden, ke kterému se ještě podrobněji trošku dostanu. Ty jsou vlastně velmi jednoduché, ale celý ten proces vlastně, kdy se tyhle ty impulzy dostaly až do těch kurikulárních dokumentů, vlastně navazují na nějaká dlouhodobější šetření a průzkumy. Z nichž tady je třeba uvedena citace výňatek z jednoho dokumentu, který vzešel na základě výzkumu v evropských státech, který řídil Ronald Sultana, což je jeden z takových klíčových kariérových poradců na tom, řekněme, na té evropské scéně. A plyne z toho, že tam skutečně ta strategie výuky těch jednotlivých vlastně kompetencí v rámci předmětů, což mohou být jak ty předměty volba povolání, tak si ukážeme, že se to propisuje i do předmětů, které souvisí třeba s osobnostním a sociálním rozvojem. Tak samozřejmě člověk a svět práce a mnoho dalších. A zároveň vlastně napříč celým tím školním vzdělávacím plánem. Z toho vlastně, to jsou vlastně jako výstupy, na základě kterých byly i ty dílčí části toho RVP takto upraveny, že se tam vlastně tenhle ten pojem a tahle ta potřeba dostala. Přičemž klíčovou oblastí v každém tom modelu, tenhle ten model, k kterému se ještě dostaneme, tak má původ v Americe a ve Finsku, tak je vlastně základ je to sebepoznání, což jako poradci, kdo pracuje jako poradci, víte, že prostě to je základ identifikovat silné stránky, kompetence, potenciál a tak dále, co člověka baví a na co může navazovat, co může rozvíjet. Tady se právě ukazuje úzká vazba toho průřezového tématu člověka svět práce na to průřezové téma, které najdeme v základním vzdělávání, a to je ta osobnostně sociální výchova. Protože tady, když se podíváme vlastně obecně na tu osobnostní a sociální výchovu, tak ona má pro změnu 3 části. Já jsem tady vypsal, jaké to jsou, a jenom když si to tak jako letmo projedete. Podtržené jsou v podstatě ty, které najdeme dneska v centrální databázi kompetencí na Národní soustavě povolání. Takže vlastně, když se podíváme na celý ten systém toho formálního vzdělávání, od toho, řekněme, základního školství, tak vidíme, že to, co se dnes nazývá soft skills nebo měkkými přenositelnými kompetencemi, které jsou významnou součástí všech těch vlastně dovedností řízení kariéry, překrývají se a vlastně obsahují je, tak je najdeme v podstatě v těch oblastech. To je vlastně ukázka toho, že my s tím třeba s touto centrální databází kompetencí, ale obecně s NSP jako poradci velmi pracujeme často a ukazuje se to jako velmi důležité a často jsme překvapeni, že třeba deficit v těchto věcech mají i klienti, kteří už vlastně vzdělávání opustili a přesto vlastně jako tohle to neví. Takže v momentě, kdy se to reflektuje a pojmenovává, jak říkala Dáda, tak jsou vlastně ty lidé mnohem lépe připraveni na to třeba reflektovat své dovednosti i mimo ty tvrdé, které vlastně definují to, jestli mají třeba výuční nebo maturitní vysvědčení z nějaké odborné školy. Teď už se přesunu k těm modelům a jejich příkladům. První, který bych chtěl ukázat, je takový jednoduchý britský, s tím, že má takové 3 části. Oni se tam většinou ty klíčové věci opakují.
Tady je to opět nějaké na začátku sebezkoumání svých silných stránek, tedy vlastně jsme v té oblasti sebepoznání, na kterou následuje zkoumání kariéry a kariérových příležitostí, jaké možnosti má trh práce, tedy vzdělávání, jaké vyhlídky a co mi vlastně nabízí systém, řekněme. A pak jsou tady ten plánovací segment, to znamená, to jsou ty akční kroky, kdy si vlastně dělám plán toho, co udělám. Někdy se tomu říká akční plán, někdy se tomu říká třeba plán rozvoje, tak dále, čili realizace kariérních cílů. Když zůstaneme na základní škole, je to plán, co udělám pro to, abych si zjistil informace o střední škole, protože v 9. třídě to je hlavní téma. Na střední škole zase, jak funguje trh práce, kde si mohu třeba najít praxi, brigádu, stáž a podobně. Když se vlastně připravuju už případně na vstup na trh práce nebo na další vzdělávání. Druhý příklad, který vám chci ukázat, možná někteří znáte, ten je pro změnu ze Skotska. Je trošku jinak uspořádán. Tady vidíme, že vlastně celá ta horní část se týká té osobnostní stránky a ta dolní potom těch informací a toho vnějšího světa, s kterým interagujeme. Takže tady je to děláno do takového puzzle modelu. Puzzle se má asi vyslovovat správně. Přičemž ta první část je vlastně o tom porozumění sebe sama. O tom, co nazýváme sebepojetí. Témata jako zájmy, silné stránky a hodnoty, což vstupuje do kariérového poradenství a vzdělávání také jako důležitý segment. A to všechno to, co je vlastně klíčem ke správnému tomu kariérovému rozhodování. Pak samotné silné stránky, to znamená, tam je to povědomí o všech těch talentech a dovednostech, včetně toho, jakým způsobem je využíváme. Čili jedna věc je o tom vědět o nich a druhá věc je vlastně, kde je využíváme a jak a na kolik v nich máme třeba rezervy. A že je využíváme napříč různými oblastmi, tímž pádem, že se učíme o tom, že jsou přenositelné. Že vlastně se můžeme zaměřit na jejich rozvoj právě proto, jak se ten trh práce vyvíjí, protože to budeme potřebovat, tu flexibilitu. A poté jsou tady ta spodní část, která je vlastně tou interakcí s tím světem, to znamená informace, kde všude seženu informace, kde někdo může pomoct, jakým způsobem se můžu připravovat, to znamená možnosti vzdělávání, tréninku, přípravy na nějakou zkoušku, na opatření si nějakého certifikátu a podobně. A na konci teda tvorba vztahu a kontaktu, co se ukazuje jako velmi důležité. A vždycky to fungovalo, není to opět nic nového. Prostě stále výzkumy ukazují, že hledání práce v první řadě vždycky funguje na těch osobních bázích, až potom lidé využívají těch vlastně dalších možností, jako jsou úřady práce, agentury a podobně. Čili tohle je poměrně komplexní skotský model. A ten třetí, který vám chci ukázat, je vlastně ten model, který byl trošku v jiné grafické formě na začátku, nebo o pár slajdů zpátky. To je ten model vlastně finský, který staví, dá se říct, jako taková pyramida. To má nějakou svoji vnitřní logiku, protože ten spodek bychom mohli pojmout jako určitou znalostní bázi. To je to, co potřebuji znát. Potřebuji znát sám sebe. Sice ano, shodneme se na tom, že to je celoživotní proces, ale je to zase o tom, co mi jde, k čemu mám sklony, co mi baví, jak jsem nastavený člověk, jestli víc technicky, humanitně, baví mi čísla, baví mi příroda, baví mi jazyky a podobně. Stejně tak jako informace, na základě kterých se mohu zjistit, jaké školy nabízejí s tím vlastně souladné pro mě studijní obory, učební obory a podobně. A pak je tam ta nadstavba, která je, dá se říct, o té aktivitě, to znamená, co pro to musím udělat. Rozplánovat si kroky, co udělám na základě těch informací a těch znalostí a jakým způsobem se ve výsledku rozhodnu. Až poté vlastně dojdu do té fáze, kdy sebe prezentuju, ať už jsou to přijímací zkoušky, nebo je to nějaké přijímací řízení na nějakou pracovní pozici. Tak. A jelikož tady chybí ten rozměr toho networkingu, tak tam vzadu je taková pavučina, když bychom si ho tam přidali, to je jedno, že bychom si třeba formou kruhu, který bude v pozadí, tak získáme možná jako nejkomplexnější, alespoň co se našich zkušeností týká, model těch dovedností řízení kariéry, těch career management skills, který jde velmi snadno a přehledně vlastně aplikovat posléze v praxi, ať už jako poradce, anebo jako někdo, kdo má co do činění s nějakou koncepcí a rozpracováním těch jednotlivých oblastí právě do toho školního kurikula nebo do koncepce kariérového poradenství, které by s tím mělo být v souladu. Takže to jsem chtěl ukázat tady. V zásadě, když bychom si tuhletu pyramidu prošli a řekli si, co vlastně všechno to obsahuje ze školních aktivit, tak vidíme, že sebepoznání je všechno, co vlastně můžeme realizovat formou různých adaptačních pobytů, hodin volby povolání, pokud to máme v ŠVP, nebo nějakých
předmětů, které se týkají osobnostního sociálního rozvoje, workshopů, ať už interní ve škole nebo nějakých externích, které poskytují různé instituce typu třeba té naší, individuálních konzultací, poradenských a podobně. Já ještě na Honzu navážu. Tady z těch věcí mě tam napadají třeba třídnické hodiny, které se ukazují čím dál tím víc ještě v souladem jakoby právě na vývoj společnosti a vlastně nějaký jako psychický well-being i učitelů, i žáků jako velmi nosný. A samozřejmě to sebepoznávání jde dělat i skrze dílčí aktivity, na které potom navážeme. Díky. Ta třídnická hodina, to je vlastně téma, že my v rámci toho projektu vzdělávání 4.0 máme k dispozici vlastně pro školy hodiny supervizí pro pedagogický sbor. A jedna z těch definic vlastně, jak tu supervizi si představit pro ty, kdo se s ní třeba ještě nesetkali, je, že to je taková třídnická hodina pro pedagogický sbor, že žáci je vlastně mají, ale pedagogové taky potřebují se sejít a reflektovat si nějaké věci, které v jejich týmu prostě fungují nebo nefungují a hledat cesty, jak to zlepšit, jak zlepšit klima. Takže skutečně tohle je relativně téma, které jde napříč. U těch informací je to samozřejmě, jsou to všechny ty cesty, kterými se k těm informacím mohou žáci dostat, ať už v nějakých konkrétních hodinách, nebo dneska už hodně v online světě samozřejmě. A patří sem i to zmocňování k tomu vyhledávat si ty informace. To znamená, ne to pouze servírovat a delegovat jako experti, ale dneska ty informace jsou velmi rychle se mění, ale máme samozřejmě i rychlý přístup k nim díky internetu, takže samozřejmě i způsob, jak si je vyhledávat sami. Patří sem exkurze, jestli ti napadá k tomu ještě něco. Ukážeme si, jak s těmi informacemi pracovat i vlastně napříč jako předměty. Tak. Zároveň mi sem nasedá jako jedna z klíčových měkkých dovedností, která je takovým jako úplně highlightem dneska, a to je vlastně jako kritický myšlení, že jo. Takže pracuji s informacemi, musím je jako umět hledat a nějakým způsobem jako kriticky vyhodnocovat. Navazuje to i v souvislosti na fake news a vlastně vůbec jako nějaký jako systém dezinformace nebo princip dezinformace, a nebo vlastně umět si jako vyhodnocovat to, které informace jsou pro mě relevantní v momentě, kdy já je potřebuju, nebo to za čím jdu. Jo? Takže určitě i, že na to nesedají další kompetence, dovednosti. Zrovna tady na mě. Je to pravda a je to takový oslý můstek k tomu návazujícímu patru, protože tam vlastně máme zdůrazněno i to, že jsou tam nějaké formy reflexe té vzdělávací dráhy, ať už jsou to třeba ty praxe, stáže nebo podobné aktivity, které v rámci toho odborného vzdělávání jsou. A to z toho důvodu, že obecně jako reflexe vzdělávacího procesu je něco, co samo jako nepřichází. Je to v podstatě kompetence, na které je třeba pracovat. My si uvědomujeme, že to je jedna z takových možná achillových pat toho školství, obecně reflexe vlastně sebe sama a toho vzdělávacího procesu. A je to vlastně jedna z klíčových součástí té kompetence celoživotního učení a vzdělávání, která se ukazuje být důležitá vlastně pro budoucnost a úspěšnost na tom trhu práce. Takže reflektování a na základě něho vlastně plánování a rozhodování. No a pak je tady ten pomyslný vrchol té pyramidy a to je v podstatě ta sebeprezentace. Co se týče kariérového poradenství a vzdělávání, tak se čím dál častěji skloňuje to slovo portfolio. Zároveň samozřejmě různé pohovory na nečisto, práce životopisem a různými dalšími způsoby, jak se prezentovat potom směrem ven. K tomu portfoliu my se ještě dostaneme, nebo zmíníme nyní, dostaneme, tak já to nechám dát v zásobníku. Čímž bych zároveň jako chtěl ukončit ten vstup vlastně k tomu, co to vůbec ty dovednosti řízení neboli career management skills vlastně jsou. Co si pod tím sousloví představit a proč se tedy vlastně odstly v tom revidovaném segmentu člověk a svět práce v tom středním odborném vzdělávání. Tak, čímž jsem tuto fázi naplnil a teďka bych opět předal slovo Dádě, pokud nemáš ještě něco, co bys k tomu chtěla dodat. Asi ne, můžeme rovnou jít zpátky zase na web. Do chatu, jestli tam byl nějaký dotaz, zatím vidím, že ne. Já zatím jenom tady usadím, já tady totiž mám tak strašně hezkou věc, která mi dneska ráno jako došla a já jsem ji totiž Honzo úplně zapomněla říct. A to je to, že vlastně nějakým mottem, vizí v celém vlastně projektu vzdělávání 4.0, ale tak asi jako ve všech činnostech, které děláme, je vlastně jako takové heslo 3 slov. Je to propojuj, inspiruj a zmocni.
propojování, Ano, inspirování a zmocňování. A my jsme vám chtěli ukázat, že i dnešním dnem se této naší vize, mise, mota budeme držet. A že vlastně to, kam jsme došli teď, je vlastně ta jakási propojování s informacemi. To znamená, že jsme vám ukázali, nebo ještě i teď budeme samozřejmě ukazovat, ale kde vlastně ty informace jako můžete najít, proč jako propojujeme to vlastně jako proč infokariéra, proč rámcový vzdělávací program, proč téma člověk a svět práce, proč kariérové kompetence. Teď se dostaneme do fáze inspirování. To znamená, že zase na webovkách Edu, na těch změnách si ukážeme, jak konkrétně byste se mohli inspirovat a vnést vlastně do svého vnitřního kurikula školy ty kariérové kompetence a vůbec kariérové vzdělávání. Dostanu se zpátky. Byla jsem vlastně tady na té vzdělávací nebo na tom průřezovém tématu Člověk a svět práce, co se mění. A já jdu teďkom dolů. A on občas totiž jako nebude taková sranda, protože ty stránky jsou v něčem poměrně říct zmatečné, ale nejasné. Tak já tady ještě chviličku jako budu kroužit, protože já potřebuju, dejte mi chviličku, já se tamhle dostanu, nebojte. Jsem tady, jsem tady, tak. Specifikace kariérového vzdělávání v aktualizovaných RVP SOV. Tady je vlastně jako šipečka, kterou jsem si rozklikla a já jdu až dolů. Tady je vlastně to průřezové téma uvedené tak, jak jsem ho víceméně prezentovala v tom rámcovém vzdělávacím programu. A pak jsou tady metodické materiály pro využití a inspiraci. Já na ně kliknu. A tady to mě vlastně poměrně dost překvapilo, protože tady najednou na mě vyskočilo něco, když jsem se těmi materiály prohrabávala, prodírala. Vyskočilo na mě něco, co se jmenuje školní plán kariérového vzdělávání, což není to nic povinného, ale je to jakési takové metodické jako doporučení, které vlastně můžete využít buď to celé, nebo nějakým způsobem upravit, modifikovat a tak dále. Cílem vlastně je uchopit to průřezové téma člověk a svět práce, respektive kariérové vzdělávání tak, abyste měli vlastně jasnou koncepci a vizi ve škole toho, jak s ním zacházet. Do jakých témat, do jakých ročníků, předmětů vlastně ta témata kariérového vzdělávání a potom i ty kariérové kompetence vám zasahují, abyste si vlastně udělali takový jako přehledný systém toho, kde se nám tahle oblast ve vašem vzdělávacím procesu objevuje. Jo? Tady je i vysvětleno ještě jednou to kariérové vzdělávání, je tady vlastně, proč by mělo být součástí školní výuky, to si potom klidně můžete vlastně pročíst. A tady se dostáváme potom k pozici koordinátora kariérového vzdělávání. Řeknete si asi, no dobrý, tak tady zase jako další nějaká pozice a další nějaký plán, který někdo po nás chce, někdo to po vás nechce. Tyhle ty věci jsou jako čistě dobrovolné, ale za mě si myslím, že jsou velmi efektivní v tom, že když si zpracujete nějaký plán kariérového vzdělávání, školní plán kariérového vzdělávání, tak vám to ze začátku zabere nějaký čas, ale potom vám to vlastně jako tomu koordinátorovi nebo člověku, který se na to zaměří, nebo to bude nějakým způsobem facilitovat nebo nést to téma ve škole, dost uvolní ruce v tom, že bude mít zase jasně zmapováno a strukturováno, v jakém tématu já se pohybuju, kde je konkrétně tahle kompetence, kterou já chci, aby žáci rozvíjeli, naplňována a vlastně koordinovat to s ostatními učiteli. Tím navážu i na to, že rozhodně kariérové vzdělávání nejde ve škole za jedním člověkem, tím, který to téma nese. Koordinátor. Často to je školní vzdělávací program, ale tady to jde spíš jakoby po té kurikulární úrovni a nikoli po té obsahové, kdy vlastně většinou nebo učitel občanky nebo kariérový poradce k tomu mají asi nejblíž. Jo? Takže tady je důležité zmínit, že ty témata
by měly jít napříč tou školou, napříč těmi obory, napříč těmi předměty, ale měl by tady být někdo, kdo by to měl vlastně jakoby mapovat a nějakým způsobem systematicky kotvit. A jestli si to vlastně vnesete do toho školního vzdělávacího programu, anebo si vytvoříte školní plán kariérového vzdělávání, je asi jako zcela na vás. Já třeba budu vycházet teď ze své praxe školního metodika prevence, kterého jsem dělala vlastně na základní škole několik let a hrozně mi pomohlo udělat si takovýhle nějaký svůj plán vlastně primární prevence, který nebyl povinný, byl to nějaký můj vlastně jako osobní plán, nebo jako moje osobní záležitost, kdy já jsem si vlastně vnesla všechna témata, která se v rámci primární prevence ve škole řeší a měla by se řešit. Obešla jsem všechny své nebo jako pedagogické kolegy, jsem je, aby mi do tabulky nesli, zamysleli se nad tím vlastně, v jakém ročníku, v jakém předmětu, v jaké tematické oblasti ta daná témata řeší. A udělala jsem si tím takovou jako přehlednou strukturu, že jsem řekla, aha, tak tady jedou třeba téma šikany, tady jedou téma duševního zdraví, tady jedou téma kyberšikany, tady jedou téma vztahu ve třídě, tady jedou téma poruchu příjmu potravy a tak dále a tak dále. Potom, i když hledáte nějaké vlastně vnější zdroje pro určité téma, to znamená nějaký externí program, vzdělávací program a tak dále, tak vlastně už třeba víte, proč ho hledáte, protože vám třeba to téma chybí a rádi byste ho do té výuky vnesli, jo? Že nějakým způsobem už jakoby koordinovaně vedete ten proces. V mém případě to bylo teda primární prevence ve škole, ve vašem případě to vlastně bude to kariérové vzdělávání. Ještě mám tady jeden takovej, že pokud byste si říkali, že vlastně nějakým způsobem nemáte rezonně obsazenou roli kariérového poradce, mohl by to být vlastně i ten jako koordinátor kariérového vzdělávání. Minulý týden v pondělí jsme s kolegyní Míšou Svobodovou pořádali pravidelné setkání odborných příležitostí. Tohle bylo vlastně 6. setkání a jedno z témat bylo vlastně financování pozic školního poradenského pracoviště a vůbec aktivit týkajících se klimatu školy v rámci různých šablon. Teď vlastně odstartoval operační program Jan Amos Komenský, ve zkratce OPJAK, kde je opět možnost získat vlastně budget peněz, finanční podporu právě pro roli nebo pro funkci kariérového poradce od 0,1 úvazku a taky zároveň na koordinátora škola firma, nebo to máme pojmenované my, ale vlastně v té legislativě je to ukotveno jako koordinátor škola zaměstnavatel. Já jsem si tady i připravila pro ty z vás, kteří neznají výzvu nebo neví, kde ji najít, je to normálně op.cz a vlastně jsou tady vyloženě, když bychom se podívali v těch webovkách do výzev, tady jsou výzvy a je tady vlastně výzva s číslem jakýmsi, šablony pro střední školy a vyšší odborné školy. Když se podíváte vlastně do příloh, do těch přehled šablon, nechci to teď tady vlastně jako jakým způsobem rozebírat nějak podrobněji. Klidně, když tak poprosím Michala kolegu, jestli by z webu, z YouTube Infokariéry mohl hodit link do chatu vlastně na tu minulou platformu, jinak jsou tam i všechny ostatní skvěle, jo, kde vlastně k tomu financování jsou mnohem podrobnější informace. Takže tak to jsem možná odpověděla na nějaký dotaz, který měl někdo. To už tam přímo, jo? To už tam přímo Michal dál. Jako domluvení, že on tam třeba některé typy, které tady zazní v průběhu nějakých našich prezentací a povídání, bude rovnou dávat, abyste si ty odkazy mohli hned třeba skopírovat a podívat se na ně, nebo si je uložit pro čas, kdy na to budete mít prostor. Tak. A teďkom vlastně. Posledním bodem tady na stránce, kde máme ty metodické materiály a kde je vlastně popsán školní plán kariérového vzdělávání a koordinátor kariérového vzdělávání je, jak přitom jakoby postupovat. Ten postup je velmi strukturovaně a podrobně popsán. Myslím si, že přesně takhle, jak byste si vytvářeli ten plán kariérového vzdělávání, můžete použít ty typy a vnést tahle témata do vašeho školního vzdělávacího programu.
V první řadě je vlastně vždycky potřeba konkretizovat ty cíle. Nevím, jak moc právě tady, abych neříkala věci, které jsou jakoby vědomé a známé, ale je vždycky vlastně potřeba to formulovat do očekávaných výsledků učení žáka. To znamená vyjadřovat se v tom jazyce žáka. Jo? Musím tedy říkat, jakoby, co má člověk umět, nebo co má ten žák jakoby umět. Já si tady zase vždycky takhle překliknu na ten příklad, aby jsme se mrkli nebo například na ten rámcový vzdělávací program. A v pohodě, Honzi. A můžeme se podívat třeba na některá jednotlivá témata, která by se tam dala vnést. V té nové formě, v té úpravě rámcového vzdělávacího programu má Člověk a svět práce vlastně 4 obsahová témata. Prvním je individuální příprava na pracovní trh, druhý je svět vzdělávání, třetí svět práce a čtvrtou oblastí je podpora státu ve sféře zaměstnanosti. Já když se teď podívám, já vám se jenom takhle budu holt jakoby přeskakovat. Máme tady vlastně jakoby cíl z jedné té oblasti, který je naučit žáka efektivní sebeprezentaci při jednání s potenciálními zaměstnavateli. I něco vlastně, co už tady zmiňoval Honza. Zkonkretizuju si samozřejmě ty uvedené cíle do výsledku učení žáka, co chci, aby člověk vlastně, nebo ten žák uměl, aby byl žák připraven prezentovat sebe samu při jednání, prezentovat výsledky své práce při jednání s potenciálním zaměstnavatelem a aby absolvoval úspěšně přijímací rozhovor s potenciálním zaměstnavatelem. Zaměřím se na to byl ten cíl. Zaměřím se na to, kde to vlastně v tom tématu mám. Překliknu zase tady na ten rámcový vzdělávací program a jsem vlastně v tématu individuální příprava na pracovní trh. Tak. Mrknu se, jaká tam jsou podtémata v tom individuální příprava na pracovní trh, které mi vlastně nějakým způsobem nasedají na ten cíl stanovený naučit žáka efektivní sebeprezentaci při jednání s potenciálními zaměstnavateli. A vidím zase v tom rámcáku, že mám body, které jsou písemná a verbální prezentace v prostředí trhu práce. To znamená formy aktivního hledání práce, zpracování žádosti o zaměstnání, formy životopisů, motivačních dopisů a tak dále, vytvoření osobního portfolia, dovedností i se zkušenostmi z neformálního učení. A doplním vlastně ty výsledky učení žáka na základě učiva. To tady jakoby vhodně doplnit podle sebe. Tady je takhle hezky, když my vlastně sjedeme dolů, i nějaká hezky rozpracovaná tabulka. A to je ten příklad, který jsem myslel, a on to nebyl příklad, jak jsem ti zmínil. Jo, on je to vlastně jakoby to samý, jenom tady je to hezky ukázaný v tabulce. Jo, to znamená, když je tady, mám tady nějaký vlastně výsledek toho, čeho chci u žáka dosáhnout, podle toho RVP, podle vlastně toho dokumentu, který jsem měla předtím otevřený, tak ten cíl je za mě naučit žáka efektivní sebeprezentaci při jednání s potenciálními zaměstnavateli. Mám tady nějaký OVU, tedy očekávaný výstup učení, který chci, tak jak jsem mi tam četla, aby žák uměl prezentovat písemně i ústně sebe při jednání s potenciálním zaměstnavatelem. Jasný cíl kariérových kompetencí. Tak, a takhle zpracuju si to třeba do ročníků. Tady mám třeba první ročník, září, říjen, předmět, jasně třídnické hodiny, český jazyk. Je tady nějaká specifikace toho, to znamená, o čem se budeme v rámci tohoto tématu bavit, kdo jsem a proč jsem si zvolil tento obor, budu to prezentovat spolužákům. Důležité je, vím, že tato témata sama i jako učitel a vlastně učitel předmětů, jako je osobnostní sociální výchova, etická výchova a tak dále, je velmi složité stanovit si nějaká kritéria hodnocení. Takže i na těch webovkách, v tom metodickém postupu, já už se tam teď zase nechci vracet, ať tady pořád nepřeklikávám tam a zpátky, si to za chvilku udělám, je vlastně apel na to stanovit si jasná kritéria hodnocení. Jo? To znamená, když to budu v češtině, asi chci, aby z toho žáci dostali nějakou známku. Nevím, jak moc je tady vlastně škol, s jakými formami známkování jako pracují, nebo jestli jdou úplně bez známek. Každopádně nějaké kritérium hodnocení by tam bylo jako fajn. Že jo? Jo, takže tady mám-li to v češtině, budu hodnotit srozumitelnost, logickou strukturu, kulturu jazykového projevu.
Bude-li to písemná prezentace, tak třeba kontroluji i pravopisnou správnost, ústní prezentace, výslovnost a hlasitost. Samozřejmě, žáky je potřeba s kritérii hodnocení seznámit. Jo? Dalším námětem budu pokračovat stále v prváku, jsem zase v češtině a v třídnických hodinách se svou třídou, dám už si to tam o půl roku později, to znamená časový rozptyl nebo horizont zhruba duben, květen. Konkrétní téma je já, váš nový učeň pro pracovníky firmy, ve které budou žáci plnit odborný výcvik. Jo? A zase může to být nějaká vlastně ústní prezentace, nějaká písemná práce a tak dále. Tady máte hezky rozpracovaný vlastně ten příklad, vyloženě tohle z toho cílu naučit žáky efektivní sebeprezentaci. Klidně si to jakoby projděte, nemusíme to tady procházet teď celé společně. Já bych ráda překlikla na ten rámcák jako takový a podívala bych se třeba na jednotlivá témata, která tady jsou. A řekla bych k nim nějaký příklad, který třeba za mě dávají smysl a kde by se to vlastně jako mohlo potkat s tím vzdělávacím obsahem. Máme tady individuální přípravu na pracovní trh. A hned prvním tématem je vlastně sebereflexe ve vztahu k ostatním, profesním a vzdělávacím plánům a mimoškolním aktivitám. Tady se mi nabízí to, co řešíme třeba s partnerskými školami i teď. A to je vlastně nějaká, tak tady tak jako špatně, vždycky chci jenom jako kousíček, víš, aby to viděli jenom, to je jedno, no tak to nechám třeba takhle. To je vlastně třeba nějaké reflektování, po prázdninách reflektování mé letní brigády. Jo? To znamená, můžu třeba v občanské výchově pracovat otevřít si tady Národní soustavu povolání. Nevím, kdo z vás zná nebo nezná, NSP.cz. Můžu si zadat vlastně práci, kterou jsem dělal v rámci mé letní brigády. Může to být třeba prodavač v supermarketu, tady jenom jakože prodavač. A dostaneme se přímo na kartu povolání. Ano, děkuji Honzo za popis, já bych tady jela, dostaneme se na kartu povolání, teď s tím víc dělat nemusíme, ale chci vám ukázat, někteří z vás znají, někteří ne, že tady jsou vlastně nějaké odborné dovednosti, co by takový prodavač měl dělat. Pak jsou tady i ale nějaké obecné dovednosti, digitální kompetence a když jdu níž, tak jsme u měkkých kompetencí. Všechny tyhle dovednosti, ať už ty tvrdé nebo měkké, můžu nějakým způsobem reflektovat a třeba říct a počkálovat si, co mi vlastně ta letní brigáda dala. Jo? A už pracuju s nějakým povoláním, už pracuju s nějakými kompetencemi, které to povolání vyžaduje a já je můžu stáhnout a reflektovat směrem k sobě. Já bych vlastně doplnil, že tohle je vlastně to, o čem jsem mluvil, když jsem představoval ty dovednosti řízení kariéry, ty modely a to, jaké vlastně na co navazují ty rámcové vzdělávací programy, třeba na ten osobnostně sociální rozvoj. Že skutečně tam ta komunikace, schopnost spolupráce, tady je to kompetence ke kooperaci, vlastně je už zmíněná. A že tohle je v podstatě to informální učení, které bylo zmíněné na tom edu.cz, který si Dádo před chvílí ukazoval. A že my vlastně jdeme tou cestou té reflexe toho a zvědomování. To je vlastně to zmocňování, je to vlastně i ten třetí pilíř, který se nám tady ukazoval v rámci těch hesel, který zazněly v souvislosti s tou strategií vzdělávání. Takový doplnění, jak se to hezky propoje, protože tady jako zaznívají různé zdroje, ale bychom byli rádi, aby se vlastně v tom byla vidět ta propojenost, která potom pomáhá jako lepšímu využívání v praxi. Tak ten postup. Skvělý. Ne, to já jsem ráda, dobrý, mám to naštěstí poznamenané. Tak. Další tip, který mě napadá, já nebudu projíždět úplně všechno, ale s čím se třeba krásně pracuje, je vlastně, tady máme forma životopisů, motivačních dopisů a jejich vytvoření, praktická příprava na jednání s potenciálním zaměstnavatelem, přijímací pohovor a výběrové řízení. Tady se úplně nádherně nabízí, že český jazyk, kdy já zase můžu udělat nějaký mluvní cvičení, forma jakoby dialogu, můžu napsat ten životopis, můžu to vnést do cizího jazyka, kde si můžu zkusit CVčko v angličtině.
v němčině, nevím vlastně, jak se to řekne, jo, CVčko v angličtině, můžu si dát v rámci cizího jazyka roleplaying, jo, hraní rolí, kdy jeden vlastně bude v roli toho employer a employee, zaměstnavatel a zaměstnanec, jo, kdy si dáme takovou simulaci přijímacího pohovoru. Zase můžeme simulaci přijímacího pohovoru vnést do občanské výchovy a tak dále. Můžeme to vnést i vlastně do odborných předmětů, nebo když se chystáme na odborný výcvik, což pak často bývá i vlastně samostatný předmět jako odborný výcvik, tak na začátku to můžu takhle uvést, že chci, abyste jako věděli, s čím na ten trh práce a budete vstupovat, nebo naopak to tím na konci jakoby zarámovat a ještě po tom odborném výcviku vlastně to uzavřít tím, pojďme se jako podívat na nějaký pohovor a výběrové řízení. Jo? Takže těch věcí je spousta. My tady máme i, to se nám velmi líbí, vytvoření osobního portfolia dovedností i se zkušenostmi z neformálního, nebo tady napsáno informálního učení. Což může být zrovna ta brigáda. Tam člověk nejde se jako primárně učit, se tam naučí spousty věcí a způsob, jak je reflektovat, je, že si to dá, to, co se naučil, vlastně dá do toho portfolia, včetně třeba i, no může se tam dát i vlastně tu dohodu třeba, kterou uzavřít. Přesně tak. Tu brigádu poskytuje. Přesně tak. My portfolio, tak jak budu ráda, když potom třeba Michal doplní i zdroji, i třeba nějakým komentářem, vnímáme jako velmi účinný a efektivní nástroj právě k tomu pracovat s tím kariérovým vzděláváním a rozvojem těch kariérových kompetencí. A tohle je přesně něco, jako jak říká Honza, že si tam vložím nějaký poznatky a vlastně nějaký checklist mých dovedností, co mě naučila letní brigáda, co mi dala a jak já vlastně, i když nechci být prodavač, nepotřebuji být zmrzlinář, ale jak já tyhle dovednosti, které jsem se naučil, můžu vlastně jakoby dál využít a rozvíjet. Přesně tak. Takový typ je potom, že se dají pěkně najít i v podstatě v profilu absolventa toho oboru a zase ty typové pozice jsou uvedeny na NSP, tak si to třeba lze srovnat s těmi kompetenčními požadavky, které to NSP uvádí. Vlastně tenhle nástroj umožňuje poměrně jako variabilní využití v rámci toho kariérového vzdělávání. Další tou oblastí je tady svět vzdělávání, zase ode mě takový tip, líbí se mi tady hned třeba to první, význam celoživotního učení, bych to ráda se označila, vždycky mi to úplně, jakože, tak. Význam celoživotního učení jako požadavku pro osobní růst, udržení konkurenceschopnosti a profesní restart. Tady mě třeba napadá, že by studenti v rámci zase občanky, češtiny, cizího jazyka, ale i nějakého odborného předmětu, který zrovna máte, já jsem tam předtím měla tu textilní tvorbu nebo oděváře, vymyslet vlastně originální kurz toho, co umím já. Napadá mě portál Naučme se CZ, který já moc ráda používám, doporučuji a sama už jsem se tady zatím ne co by lektor, ale chystám se na to, ale spíš jakoby teda co by účastník, kurzista účastnila několika kurzů. Je tady vlastně i spousta tipů na to, jak vhodný kurz vytvořit. Myslím si, že pojmout jakoby z žáky to, co já umím, co můžu nabídnout dál a udělat si takový fiktivní vlastně nástřel nějakého mého jako online kurzu, jak já bych ho vedl a co bych tam ty účastníky naučil, je přesně krásný nějaký jako nástroj k tomu, jak ten význam celoživotního učení pro osobní růst a udržení konkurenceschopnosti jakoby zarámovat nebo pojmout. Dobrý tip. Tak, co mě potom oslovilo dál, je tady vlastně to ověřené kariérové informace jako podmínka při rozhodování o profesních a vzdělávacích záměrech. Tady navážu Honzi vlastně na to, když si jel v pyramidě kariérových kompetencí a měl si tam to políčko informace. A já jsem vlastně mluvila o tom, že to krásně nasedá na nějaký kritický myšlení. Jo? Takže mám-li tady něco jako předmět ICT, informatiku, anebo nějaký odborný předmět, když jsou to třeba programátoři, nebo nevím, prostě pracujete v rámci informatiky, tak vlastně klidně nabídnout žákům několik zdrojů pro
vyhledávání práce a můžete tam najít nebo můžete tam vlastně zadat od těch nejvíce relevantních až po ty nejméně relevantní a vlastně zkoušet je v tom, aby vyhledali ten nejrelevantnější. Jo? To znamená naučit je nějak jako kriticky přemýšlet a zvažovat, jaké informační zdroje vlastně by pro mě byly pro danou problematiku jako nejvhodnější. Nebo pracovní nabídku. No, a tak dále. Tak. Máme tady další oblast, což je svět práce. Tady se mi líbí jako všechno, jo? Abych chtěla se vším pracovat, ale tak říkala jsem, že si uvedeme nějaké příklady, to tady přesně. Technologický rozvoj v činnosti lidské práce. Tady jsme i s Honzou přemýšleli, že vlastně by se krásně dalo zapracovat třeba do matematiky webovky, se kterými pracujeme my. A to jsou Will Robots Take My Job. V rámci vlastně robotizace, automatizace, digitalizace je hodně zaměstnání, která v současné společnosti jsou ohrožena jako riskem právě toho... To riziko, že zkrátka jako zaniknou, že budou nahrazeny vlastně plně tou strojovou výrobou. A tím pádem vlastně už nebude moc prostor, aby tam pracoval člověk, se zase objeví třeba něco jiného. A já si tady můžu zadat nějaké povolání a zůstanu u toho fashion designéra. Je to teda v angličtině, jo. Což se dá využít i pro angličtinu. To už je potom úplně jako klilovské cross-kurikulární prostě téma. Mám tady fashion designer a mám tady vlastně, jaký je ten risk level, jo? Do jaký míry robotizace, digitalizace ovlivní zaměstnání fashion designéra, oděvního designéra do budoucnosti. Máme tady jenom 3%, což znamená totally safe, totálně bezpečnosti. Co jsem chtěla jakoby ukázat je, že tady máte třeba procenta a můžete v matematice vlastně jakoby, nejsem matematikář, zrovna procenta není moje silná stránka, ale myslím si, že pokud tady nějaký matikář je, tak rozhodně by si na cvičení třeba v procentech tady vyhrál s tím, že zadat různé profese a porovnávat třeba vlastně tu míru toho rizika té automatizace. Tady se s tím dá dělat jako spousta věcí, klidně se mrkněte, Will Robots Take My Job, možná poprosím klidně zase našeho Michala, jestli by nám nasdílel tyhle ty webovky do chatu. No, už jsou tam. Skvělý, paráda. Velmi pohotový, děkujeme. Fajn, jo, takže a hned mám tady technologický rozvoj v činnostech lidské práce. Tak, moc hezky se pracuje i má zkušenost je třeba, se tady omlouvám, tady budu trošičku skákat, základní charakteristiky pracovních činností, zase občanka, já třeba hodně ráda používám v angličtině, kdy vlastně máme nějaké profese, jejich charakteristiky, takže se učíme pojmenovávat profese, které jsou méně známé, nebo i z hlediska té slovní zásoby méně známé. Můžeme si tam dát zase nějaký role-playing, to znamená hraní rolí. Můžeme si tam dát aktivity typu Devil's Advocate, takovej ten jako kdy jeden vlastně obhajuje, jeden zastává názor a druhý mu jakoby oponuje, takže tam mám nějaký jakoby komunikační dovednosti, krásně se s tím jako pracuje, jo. Proč je třeba dobré, nebo v čem jsou výhody vlastně třeba zrovna toho fashion designéra a druhý může sedět proti němu a říkat, jako v čem není dobré povolání toho fashion designéra. Můžu pracovat s charakteristikami těch povolání, to znamená zase najít si třeba na to NSP a pracovat s tím, překládat to do angličtiny, tvořit si takové vlastně jako seznam kompetencí té dané práce. To mě tak napadá, no. No a potom ještě mám tady něco, co se vztahuje taky k matematice a napadlo mě, že by se dalo třeba hezky zapracovat, je tohle a to je pracovní uplatnění pro absolvování příslušného oboru vzdělávání, včetně alternativních možností. A mohli bychom se dostat zase na Národní soustavu povolání NSP a na vlastně platy. Jo? Protože mimo těch spousty informací, které tady na NSP najdete, jsou někdy úplně nahoře a někdy
tady dole vlastně platy, platové ohodnocení, ne, tak já zase pojedu, vyroluju nahoru. To bylo vtipný, kdyby to tam teď nebylo, viď? Protože tam... Vyhledávač je tak specifický, že to Tam- ale tam- většinou tam je, nebo tam jsou Jasně, hele, tak dobře, tam toho divního návrháře, jo. Já se ho dneska prostě... fashion designer. Já doufám, že tady mám Lucku Bartošovou z toho. Si slyšeli, že jo? Tak, bude ráda. Tak tady to. Jo, a máme tady vlastně jako platové rozmezí. Dole potom je i třeba platové rozmezí nějaké průměrné, je tady vlastně toho, jak jsou placeni ty lidi v soukromém sektoru, v podnikatelské sféře. Je tady vlastně jako platová sféra, která zahrnuje spíš jako zaměstnanecký poměr a tak dále. Takže zase pracovat s čísly, s grafy, s porovnáváním. Říkám, nejsem matikář, ale myslím si, že tady to je jako skvělá příležitost, jak vlastně to kariérové vzdělávání a ty kompetence vnést i do té matematiky. No, tak, čtvrtou oblastí potom je vlastně jako podpora státu ve sféře zaměstnanosti. Tady je to spíše jakoby o službách kariérového poradenství, to znamená zvědomit těm žákům to, že ta služba existuje, kdo všechno jí může jakoby poskytovat a které vlastně zprostředkovatelské služby se nachází na trhu pro hledání práce, jaké jsou možnosti v pracovních agenturách, služby úřadu práce a tak dále. My vlastně, když bychom se vrátili k té mé prezentaci, jak tam bylo to pucle z toho skotského prostředí, tak je to vlastně jako ta spodní část, kde jsou vlastně ty informace, ten networking a to vědět prostě, jaké instituce, co nabízí a jak je můžu kontaktovat, v čem mě můžou podpořit nebo posunout. Fajn. Tak jo, takže vlastně cíle, čeho bychom chtěli dosáhnout, máme tady uskutečňování tohoto cíle předpokládá. Vždycky je tedy potřeba nějak to vztáhnout k tomu očekávanému výstupu žáka, to znamená převést to do toho jazyka žáka a tady vlastně máte ty jednotlivá témata. Doporučuju třeba ten plán toho kariérového vzdělávání, školní plán, přijde jako strašně fajn, ale je to jenom takové doporučení. Vy to vlastně můžete rovnou si vnášet třeba do toho školního vzdělávacího plánu. Takže tak, no. Já bych asi v tento moment už jako s ohledem na čas bychom tu vlastně jako cestu těmi ukázkami a inspiracemi, jsme u toho inspirují, tak zakončili. Myslím, že těch bodů bylo možná dostatek. Sdílení. A půjdeme zpátky k vám. Můžeme se dostat k tomu zmocňování. To je v podstatě to, co je takový leitmotiv celého toho kariérového managementu. Aby zkrátka se díky všem těmhletěm možnostem, které poskytují jak kariéroví vzdělavatele, tak kariéroví poradci, tak všechny ty informační zdroje, tak aby vlastně v důsledku byl člověk schopen sám toho využívat. Sám se vlastně vedl k tomu, že ta kariéra je něco, co si designuje on. My jsme si řekli, že bychom chtěli nechat nějaký prostor k tomu vymezenému času. Nám se ten prostor trošku zúžil, ale přesto bychom chtěli nyní vlastně zahrnout vás, kdo jste poslouchali nebo přišli až později. V chatu zatím žádné dotazy nevidíme, ale určitě budeme rádi, když třeba řeknete svůj názor. I nás by zajímalo, jak jste na tom, nebo jak vaše škola je na tom zapracovávání těch vlastně zrevidovaných částí těch rámcových vzdělávacích programů do vašeho ŠVP. A mě zároveň zajímá, jestli vlastně je tohle pro vás téma, nebo já předpokládám, že ta úzká skupinka lidí, my jsme to i tak plánovali pro úzkou skupinku lidí, jsou ti, které toto téma opravdu jakoby zajímá a chtěli by nějakým způsobem s tím třeba pomoci nebo si vyslechnout názor ostatních, tak jsem s tím rovnou i dát třeba nějakou zpětnou vazbu, případně nějaký dotaz, cokoliv. Jak říká Honza, budeme rádi vlastně za zazdílení, jak se vám třeba daří implementovat ty změny do svého školního vzdělávacího programu. Nemusí to být jenom ty s ohledem na kariérové vzdělávání, ale třeba i celkově utváření. Jak se vám v tom procesu zkrátka daří, nebo jaké máte informace
od kolegů, kteří třeba to mají na starosti, ale nemohli se zúčastnit, tak třeba jste tu jejich zastoupení, nebo jim dáte potom předat nějaké informace. Nebo jste třeba kariéroví poradci nebo koordinátoři toho ŠVP, kteří to svoje ŠVP mají před sebou a třeba by chtěli něco pomoct někam vnést, ale neví si rady, tak jsem s tím. Se, jak říkala Dáda, trošku šetřili s tím marketingem právě proto, abychom tady neměli příliš široké a početné auditorium, bychom si mohli zkrátka normálně, neformálně o tom popovídat. Takže určitě, kdo máte nějakou myšlenku, dodatek, otázku, komentář, cokoliv, budeme rádi, když se zapojíte. Hodně jsme mluvili, hodně informací, možná dosedají. Možná s něčím máte zkušenosti už, něco, co tady zaznělo, které by obohatily i ostatní, i nás. Jenom jako, i klidně jako zajímalo, jestli vlastně, tak jak jsme to představili, to bylo srozumitelné a jestli třeba kariérové vzdělávání je něco, o čem jste věděli, nebo vám to třeba splývalo s tím kariérovým poradenstvím, jestli aspoň takhle se vám to třeba pomohli utřídit. Cokoliv k tomu. Tak já se zkusím chopit rukavice a výborně, no. Tak těsně si předběhl. Tak se hlásí, já tak tomu dám slovo za chvíli. Já jsem vlastně jenom chtěl říct, že jsme se snažili vlastně, nebo jsem rád, že se myslím Honzovi s Dádou povedlo vlastně jako představit CMS nebo kompetence pro řízení kariéry. Já chci jenom říct, že vlastně jako v těch workshopech je chápou, rozumí s ním a umí s nima pracovat fakt žáci jako 8. tříd, úplně vlastně jako v pohodě, že v momentě, kdy se jim to teda jako samozřejmě jako nadávkuje a je k tomu nějaká jako cesta, tak ten koncept vlastně jako chápou a z mýho hlediska velmi jako dobře to vlastně jako rozvíjí nějakou vnitřní motivaci, kterou vnímám jako velmi jako silný motor vlastně jako do celého potom jako profesního vzdělávacího života. Takže to byla ta jedna připomínka. Ta druhá, že jsem vlastně jako mě baví sledovat u těch škol, se kterými se vlastně máme šanci takhle jako bavit o tom, jak vlastně pojmout u těch odborných škol tyhle kompetence a jejich rozvíjení, takže je to hodně spojen právě s tím portfoliem, takže nezapomněl jsem na to, co Dáda zmiňovala, takže je to vlastně jako super věc, kterou se zase jako už pozvolna snažíme i dostat do těch základních škol, vlastně koncept toho portfoliového myšlení a právě sbírání různých jako důkazů k tomu, si potom vlastně jako hezky v nějakém předmětu nebo části jako předmětu pohrát s tím, že se začne pod těma zkušenostma vlastně zvědomovat to, co vlastně jako během toho studia vaši žáci studia i vlastně jako mimoškolních aktivit vlastně jako zažili a co jim to dává dál. Tak to jsem jenom chtěl jako zmínit. Předám slovo Petrovi Chalušovi a ještě si dovolím teda dát do chatu odkaz na konferenci s březnovou, onlineovou, její záznam vlastně, který se věnoval portfoliím. Jsou tam, myslím, jako hodně nosné věci, zajímavé, inspirativní. My jsme si dali teďka závazek vlastně ještě nějak jako koncentrovat se, stříhat a vlastně jako s nima pracovat dál, takže to je teďka náš černý úkol, který doufám jako zdárně jako zvládneme. Tak. Díky, Michale. Petře, máš slovo. Děkujeme. Jo, děkuju. Dobrý den, zdravíme. Dobrý den. Ahoj. A já jsem nechtěl nic říkat, jenom jsem chtěl poslouchat, ale když nikdo nic neříká, tak já jsem teda z Národního pedagogického institutu, takže ty stránky a RVP, co jste tady prezentovali, tak máme vlastně tam taky tu roli, že jo, je vlastně vytvářet a tak, takže trošičku vím jako o tom, jak ta změna vlastně proběhla a kam to směřuje. A ty kolegové, co to vytvářeli, ty podklady, tak jsou vám určitě k dispozici. Já jsem to teda zrovna nebyl, ale znám je. Takže znám autory toho, teda myslím té metodické podpory na edu.cz, co tam je.
tak můžete se na nás samozřejmě obrátit přímo a dovysvětlit si s námi třeba některé věci, pokud by to bylo potřeba. Jo? A nabízím teda klidně, že to může jít přeze mě, protože vlastně s těma kolegama jsem na poradě, ty, kteří to psali, tu metodickou podporu, pravidelné poradě, takže nemáme problém vůbec si to tady předat a můžeme tohleto nabídnout. Takže to je jedna věc, co nabízím, jako když vlastně budete chtít něco přímo takhle si ujasnit, co to tam je všechno. A za mě je to taková živá věc, teda, a chtěl bych vás jenom spíš vyzvat. Z mýho pohledu je lepší, než teď měnit školní vzdělávací programy. To je teda můj názor osobní, že z mýho pohledu je lepší se zapojit do velkých revizí rámcových vzdělávacích programů, který teda se startují i pro odborné vzdělávání. A tam bych vás chtěl jakoby přizvat, abyste nám pomohli, protože tohle je jakoby jeden krok na cestě, to vnímám, tady to, co teď se stalo s těma RVP, tak ten krok, který do toho vnesl ta slova jako kariérové vzdělávání, portfolio, kariérové kompetence a vlastně je užitečné, že teď vlastně by v tom RVP se víc to objevilo a ten druhý krok je, že by se vlastně mělo přemýšlet o tom, že by to třeba nebylo průřezové téma, jo? Že by to bylo vlastně, že osobnostní a sociální výchova a kariérové vzdělávání by bylo prostě na stejné úrovni, jako je občanská výchova nebo čemu bych to přirovnal, jazykové vzdělávání. Jo? Prostě by to stálo v tom kurikulu naprosto svéprávně vedle sebe a potom, kdybyste nám s tímhle pomohli a vlastně bychom to zkoušeli takhle i pilotovat ve školách, že to má svoji hodinovou dotaci každý týden třeba a prostě se to nějak děje, nebo projektově, ne každý týden, ale jednou za měsíc je třeba celodenní projekt, to je už na školách, že, co mají ŠVP, ale vlastně má to tu váhu jako jiné oblasti. Takže bychom v rámci těch velkých revizí to pak mohli vlastně ještě udělat ten druhý krok k tomu, že by se to takhle posunulo. Tak to vám nabízím, abyste třeba přes Infokariéru se ozývali a spolupracovali s námi. To je všechno. Děkujeme, Petře. Mně vlastně v tomhle ohledu napadá, že školy si vlastně ten předmět můžou vytvořit i sami a zanést si ho tak, že? Protože my tady i ve svých my tady ve svých partnerských školách bohužel zrovna POA tady není dneska účastna, ale vlastně máme v partnerských školách i takovou, která si teďkom staví vlastně za pomocí našich kolegů, tady kariérových poradců, ten předmět osobnostní a sociální výchova nebo osobnostní sociální rozvoj, kam přesně vlastně tahle témata, ty kariérové kompetence chtějí jako zanést. Je to vlastně tak, musím říct, že ideální kombinace je, když se to průřezově objevuje ve všech předmětech školy, kam to patří, praxích a dalších věcech. To je to školní plán, že jo, toho průřezového kariérového vzdělávání. A to je super. A zároveň, když je to zkombinováno právě s nějakou dotací časovou a kontinuálním prostě prostorem v kurikulu, který má svůj název, třeba jako předmět nebo jako nějaký systémový projekt, který se opakuje a táhne se každým ročníkem a vlastně to má tu dotaci svojí a má to svůj název a prostě svého učitele třeba a tak. Takže ideálně kombinace obojího. Ale samozřejmě, že ideální je, když ve škole se děje i nějak něco drobného, malého, i to je prostě ideální z hlediska té praxe, protože nejhorší je, když se neděje vůbec nic. Takže ideální je i dělat jakékoliv drobné kroky, takže aby to zase nevyznělo, že to je něco nerealistického. Ale v některých zemích tato kombinace existuje a třeba jednou v České republice se k tomu taky dostaneme, té kombinaci
toho předmětu a pak té průřezovosti jako dohromady v té škole a plus toho poradenství, takže jsou to 3 věci vlastně. No tak a proto opravdu vnímám někde, jakoby velmi důležitý, proto vnímám velmi důležitý, aby vlastně někdo jako takový koordinátor toho kariérového vzdělávání ve škole prostě byl. Vím, že to jde jakoby za všema jako učitelema vlastně, protože to nasedá na nějakou vizi školy, jako že jo, vlastně toho jako, co my tady vlastně chceme s těma žákama, kam je chceme vlastně dovést, ale že rozhodně by měl být někdo, kdo to chce, nebo bude nějakým způsobem jako koordinovat a vlastně řídit, reflektovat, jednou za čas se s těmi kolegy sedne, vlastně nějak to jako ověří, posouvat dál a tak dále, no. A spolupracovat s váma a s náma. Ještě k tomu. To bude Přesně spousta tak. práce. Přesně. Tak jo, díky. Tak ale to je možnosti jsou, to jsem chtěli. Tak díky. Tak děkuji. Tohle vlastně není ani jako něco teoretického, protože my máme zpětné vazby, že pokud tam ten prostor a tahle ta znalost je, tak to na těch školách vlastně se takhle děje. Když, ať už to byla ta tvoje vlastně dát do zkušenost, že jsi prostě obcházela, víceméně to koordinovala napříč a témata na základní škole, když jsme tady měli v rámci našeho výcviku Noru Jakobovou, tak to takhle v podstatě si řešila celou koncepci kariérového poradenství a vzdělávání zase na gymnáziu. Čili ono, jedna věc je, jaký je tam na to prostor. Když je z úvazku prostě ze šablonu 0,1 kariérového poradce, tak on musí především taky jako odvádět tu poradeckou práci, ale vnímáme, že to koordinační činnost je tam důležitá, tak uvidíme, jak budou dál pokračovat ty změny, které se týkají i toho vedení, prostě témata jako pedagogický lídr a manažer školy a tak dále, aby zkrátka tam prostě na to ten prostor byl, protože jak se ukazuje, je to důležitý. A to bych se zase úplně odkázala na naší platformu koordinace školního poradenského pracoviště z pohledu jako ředitele, no, která vlastně byla v březnu a zase to jde za tím jako vedením té školy a jak já vlastně chci, aby jako kvalitní lidi mi tam dělali kvalitní práci a umožnit jim vlastně na to ten prostor, ať už časový, finanční, prostorový, prostě, jo, vybavit to zázemí té školy všemi těmito vlastně aspekty, aby to jakoby fungovalo, no. Tak si tady diskutujeme. Děkujeme. Tak my moc děkujeme tady za dotazy. Já to tady sleduju vlastně pana ředitele Hofmana. Michal už tady odkázal v rámci digitálních dovedností na Michala Pelce z KCV. Dobrý den. Vidíme pana Hofmana i Dobrý osobně. den. Jestli byste, pane Hofmane, se chtěl takhle klidně ještě na něco dozeptat, nebo... Nám tam ještě visí ve vzduchu, jestli je 2 nebo 3 rychlostní ta implementace digitálních kompetencí podle těch nových RVP, protože kdyby to šlo udělat až za rok, tak by se to krásně, my jsme v kontaktu s panem Pelcem, tak by to šlo dohromady s tím, že on nám udělá program takových příkladů dobrých praxí a motivace zaměstnanců, aby do toho šli. Bylo lepší udělat určitě až potom, tu změnu ŠVP až ten příští srpen, než jim to teď nějakým způsobem nařizovat. Ale nejsem si jistý, jestli musíme ŠVP udělat už teď a pak to implementovat teda třeba za rok, nebo jestli na tohle někdo by znal odpověď. My v rámci těch digitálních dovedností nebo toho průřezového tématu informační komunikační technologie vlastně úplně kovaný tak nejsme, ale možná teda, když už tady máme Petra, který řekl, že se na něj můžeme jako zástupce NPI vlastně a edu.cz jako obrátit, tak možná k tomu bude něco vědět, nebo vás třeba aspoň minimálně odkáže na to, koho se zeptat třeba. Doufám, že se nám Petr neodpojil. Jo. Má vypnutý mikrofon. Jo. No. Každopádně tyhle vlastně odborníci a to vůbec jako to zodpovídání těch dotazů, tak to by na tom portále NPI mělo být transparentně vlastně dostupné, právě protože vlastně teďka jsou už stanoveny ty termíny, kdy se to má vlastně dělat, tak aby vlastně měli ti, kdo se tím zabývají na těch školách k dispozici zpětnou vazbu. Když budete na edu, no, když budete vlastně na to edu, přes který jsem vás vedla a ukazovala jsem to, tak tam jsou určitě kontakty, nějaká konzultační linka, takže tam rozhodně napište, ak takovýhle konkrétní dotaz tam zneste. Dobře, děkuji. Já, jak jsem do toho koukal vlastně, tak mi tam přijde, že jsou tam vlastně jako klíčový ty věci, jakoby mluvit spolu, komunikovat to, rozjet ten proces, jo. Takže myslím si, že by bylo dost vlastně jako kontraproduktivní a
a jako vás nějak jako, nevím, z pozice ČŠI nebo nevím koho vlastně jako říkat, že nemáte dotažený dokumenty, když je to vlastně v tom procesu, který je jako zahájený. Takže mně přijde vlastně jako důležitý to rozjet, využít prostě těch, a to si myslím, že taky jako náš apel, teda ne úplně jako k digitálním dovednostem, ale řekněme k tomu kariérku, že KCV celý infokariéra potažmo je tady jako k tomu. Myslím si, že máme dostatek kapacit a to, že když prostě byste hledali někoho, kdo by vám jako mohl být nápomocen, tak jednoznačně se k tomu hlásíme a ozvěme se v tomhle směru. Takže mně přijde důležitý prostě ten proces jako rozjet a to, že ty dokumenty nebudou jako ve finální formě, mi přijde velmi jako obhajitelný, zvlášť jako vzhledem k tomu, co se děje i v ostatních oblastech. Petr to trošku zmínil, že vlastně i to, co teďka řeší pro odborné školy, tak se rozjíždí vlastně i pro ty základky. To mi přijde vlastně taky důležitý, že vlastně jako začlenit kariérové CMS, jak říkám, dělám si čárku a dáda mě štípne. Mi přijde vlastně jako důležitý, protože vlastně i na těch základkách by se to vlastně jako mělo rozjet taky v horizontu prostě příštích několika letech. No. Já ještě vlastně navážu na Michala. Jedna věc, kterou jsme zapomněli zmínit, je, že jsme přizvali i zástupce právě ČŠI, České školní inspekce, kde nám ale v podstatě jakoby řekli, že oni k samotným těm revizím a změnách v těch jednotlivých tématech v tom RVPčku vlastně nemají úplně jakoby co říct, že to nejde za nimi a že to nějak aktivně nesledují, že by se rádi klidně zúčastnili jako z informativního hlediska, ale že vlastně tohle to za nimi úplně nejde. Tak jsem se pak ptala vlastně, jak funguje to ověřování, protože si to sama tak nějak taky jakoby pamatuji ze školy, kdy vlastně, že jo, vezmou školní vzdělávací plán RVP a vlastně teď jakoby porovnávají, jak tam ty témata nasedají, jestli to je v rovnováze, ale myslím si, že teď jako to bude v takovém jako rychlém rozjezdu, že určitě asi nebudu jako kontrolovat každý ŠVP a v návaznosti na RVPčko a že jak se to prostě budete rozjíždět a intuitivně tam nějak ty věci jako vnášet, vkládat, ověřovat, zkoušet, takže prostě je to asi naprosto legitimní, si myslím. Právě nechceme do toho jít hra a udělat přitom něco zbytečně. Navíc tam ještě není Wi-Fi ve škole, takže tam je potřeba ještě taky čekat na výsledky projektu a dokoupit Wi-Fi jako nutnou součást pro tu digitalizaci. Dobře. Tak jo. Takže děkuji. Kdyby cokoliv, tak se na nás můžete obrátit stejně jako ostatní. Koukáme si ještě nějaký dotaz, jinak čas se nám pomalu naplnil, který byl vyměřený. Já bych ještě chtěl možná dodat takovou techniku. Řekl na začátku je, že k vám přihlášeným rozešleme tu prezentaci k těm CMS-kům, protože tam byla nějaká informace, tak abyste to měli k dispozici, jinak ten webinář bude natočený, ale to PPTčko vám pošlu. Jinak máte samozřejmě v tom chatu ty odkazy, které vedou přímo na to edu.cz, takže si to můžete projít. Vidím ty print. Děkuju, to moje jméno. Tak jo, tak přátelé, pokud tedy nikdo nemá žádný dotaz ani žádnou zpětnou vazbu, jestli, nebo do jaké míry to pro vás třeba bylo užitečné, jestli je tam něco, co třeba rozvířilo váš zájem, o čem byste se rádi dozvěděli více, nebo vás minimálně zaujalo, budeme rádi za cokoliv. A pokud ne, tak bychom se asi pomalu rozloučili. Možná kdo jste ještě zde přítomní, tak než bychom se rozloučili, tak bychom si jenom udělali takový krátký zpětnovazební kolečko, co si vlastně z toho dnešku odnášíte, stačí jedna věta, třeba už nechci nikdy slyšet zkratku, nebo cokoliv, co zkrátka vnímáte, že je pro vás třeba v něčem důležité nebo inspirující, nebo vás to někam posouvá rádi. Nechceme tak vyvolávat jako ve škole, že jo?
Ne, já bych to jako nechala na bázi dobrovolnosti, ale Tak nám to napište do chatu. klidně nám to napište do chatu. Jinak vlastně víte, že tenhle ten webinář je nahrávaný, bude určitě na našich stránkách Infokariéry, i vám ho vlastně účastníkům zašleme odkaz. Jo, na YouTube kanál. Jo, na YouTube kanále, pardon, jsem zapomněla říct. Tak jo, tak Michal tam zase kýve, tak nevím, jestli už kýve taky, že asi skončíme. Nebudeme to dále prodlužovat. My vám moc děkujeme za účast. Děkujeme, že jste si na nás ocenili čas, že jste vydrželi. Věříme, že to pro vás bylo přínosné. Doufáme. Teď už se přijde všichni těšíme ven do toho krásného počasí. Tak jo, tak přejeme hodně úspěchu a těšíme se třeba na setkání na dalším nějakém takovémhle online, nebo doufejme, že i osobní akci, ať už v Infokariéře nebo někde jinde. Tak jo. Hezké léto, mějte se krásně. Díky. Nashledanou. Děkujeme, nashledanou. Naschledanou. Naschledanou. Nashledanou.